No asi to bylo na rybníku u nás na vesnici a potom jsem se přemístil do Nymburka pod střechu. Písty u Nymburka. Let mě bavil, tak dřív ta zábava nebyla taková, že by byl nějaký internet, televize moc, tak jsme furt lítali venku, takže ty v zimní sporty a v létě letní sporty, takže si myslím, jako, že mě to chytlo. No určitě fotbal a zahraju si tak všechno, tenis mám rád, volejbal. Fotbal chodím pravidelně, jednou týdně si kopnul, protože ten mě hodně baví a jinak ty tenis občas v létě, ale teď konečně taky není takový. No, válem se. Ne, rád odpočívám a cestování. Já nemám nejoblíbenější spoluhráče, já mám rád všechny kluky tady. A o rituálech asi bych, já žádný nějak si myslím, že ani nemám, jako nevím o ničem speciálním, co by byl vyloženě rituál. No asi to bylo podle školy, takže jsem si vzal pětku nejdřív a když to nešlo, tak jsem přidal ještě jednu pětku a od té doby se to se mnou táhne.